Lukasice, s Lukovičkou. Jsem podezíval Lukasi, že mi ji schovala, ale nevím. Lukas! Jo, a já ho pobírám, já se vymlouvám. Proč tam pojď? My to trénovali, ne, ty rundowny? No, ale rundowny, ale asi jako nejběžci, ale jako... Pelindo, Pelindo! No to jo, protože oni by byli naši poladí, nebyli to ten, jo? To nebylo pro mě. Jo, babe, to tak to je Morina, čau. Sedbo! Sedbo! Hezky, babe! Thank you.
góly, dva strajky. Ty mi to potvrdíš, aby som si som týdne je istota, dobre? Jedna, jedna, raz. Dojde kdyžný?
úplně komplet. A pod kvámu zahlasáme. Tady k tomu vlku přidáme. Nahoře, nahoře, nahoře! Nahoře, nahoře, nahoře!
vidíš, ale rozhodčí to vypadá. Ty jsi vyloučený. Ale nevypadá to, bez to znova. Soukeč! Netball! Second base! Dobře! Dejne! Jak je tu Messiru? Tak uděláme Messiru. Za 20 minut to bude 20-0 a budeme tady 20 minut mít prázdný příště, to škoda. Tím, že to je krátký, tak... Krásná ti tam prejistu, to Nahoře, Uli. Paráda! Dobře rozhodnutí. Ty jsi šikulka, pane. 11-0, šikulka. To víš, že to je šikulka. Jasně, tak už je to školák skoro. Kolikrát já měl problém dělat čtyřku? Ale čtyřka je těžká. Lukas. To by si měl fotit, ale.
Paráda, pozdě, pěkný. A mě nakaučovat nebo? Dobře, tak ví, ne. Nedo, ale máš to blbě. Co je to? To 13. Tak musí být první jednička a pak trojka. No. Tady trojka. Ne, tam jednička. Nedo, tam jednička. Na 13-0, správně? Dobrý, tak já se na teba spolahním. Tak dobrý, tak já se to zapíšem. Tak děkuji za spolupráci, když je chodně. Jedi nás do dobrý. Skvělé, úplně perfektné. Dobré, ty. A ty hraješ už? Baseball? Já hraju. Taťku to trénuje? Tak, kde ty trénuje? A dobře. Infieldě. Infield jedna, tři obsadené a dva auty. Minimum musí být méně jako dva auty a obsadená jedna, dva, alebo jedna, dva, tři. Ale musí být méně jako dva auty. A vtedy se ukazuje. Jedna, ale pojďme na tý. Fly. Ty vole, ne, já jsem čekal, že Roma, ale bude házet. Ale Roma, ale ho bolí koleno, tak máš můru. Méně jako dva auty. Ale já se na to vyším celý rok a kde jsi? Jako? Máš smůlik! Máš smůlik, půlik! Smůlik, pacholík? Smůlik. Jako? Se nedělá. Ten ani si těším na Romálo celou sezónu. Konečně nastoupím proti Lejnu. A oni ho stáhnou. No protože ho bolí koleno. Najbo! To by nevydržel. Nejdržel, ale je to tvrdý chlap. Dívej. Jo. No, Pavo! Mimo ihriska! Ne! Lopta byla mimo ihriska! Pavo! Ne, nohy mohly být na ihrisku! Děkuju! Ale chytila ji tuto! Děkuju! Ne, Pavo! Pavo! Dobré! Dobrá! Hraj! Nechceš? Ne. Máme to píšu Ečko, jo? Píš Ečko! A máš to. Miloši, dal jsem ti život. Já vím a děkuju. Tra. Tak dík. Od tebe si toho cením. Už se můžeš dát někam jinam. Jo, něco vymyslím na příště. Jestli to až dozadu, tak... No! Jeden bol, dva strajky. Ha! Strajnou! Paro! Thank you.
Au! Au! Kolko bolo to bylo? Ani jeden, že? Dobrý. Ani jeden. Já tě zkoušám, že dáváš pozor. Zatkám na jednu vkus. No, jako že se díváš nahoru. No, jo. Tak to je důležité. Kde máš segru? Segra je jde na baseball. Bácha, když šla hrát? Jo, šla hrát. Dobrý. Jo, ona hrá slouka. Na baseballi, šlejno přijímá. Jo? Jak povíš? A nie fastič? Fastič ne. Ne? Ale trénuje ho. Tak, to je dôležité. No jo, počkaj, no jo. Skovej se, jo? Jo. Ale vy čo, ty to skovej se. To ten prútek. Evo! Tedy poď. Bravo! Okay. Okay. To je tam outside. To tu každopádně. Ty vole, pojď se dát. Smažák, kterou kroketová... Boli, kde je strajk? Pojď paky, pojď paky. Mami! No? Pojď! No, a ty jdi vpředu. Headball! Doma, domů, hrubě. Hrubě? No, syni, vyběr ti píčem, jdeme ti. Tak jo. Thank you.
Pekná volita. Ahoj.
Ty? Jasné. Však prvý bol Kubajs. Toto mal na dvojke. Kubajs to není. Jak sa volá ten? Ted, áno. Ted. Ted, áno. Tak, super. Čakám. Čo to je? Kolik pak to je? 24 0. Jsi si jistý? To byl výklad pravděl. Londýna byla na 2, utekala na 3. Druhý hod byl mimo, on chytal na tátaně, tak ona se byla mít 2, ale ona se byla mít. Ona se mě pokušala, kdyby byla, ona ostala stát. Ale v momentě, kdyby byla v běhu mezi dvojkou a trojkou, už by šla domů. Ale ona tam stála. OK. Dobre, to je poriadku. Budeme hrať agresívne, aby sme to vyrovnali, jo? 24-0. Áno, áno, dobre to je. Paročko. Dobrý. Palkár! Lebo! Keď! Au! To je aj. Aj vyrý poplede. To určite. Hra. Thank you.
Dali a oni nemali potom. Tak to nedělal, pochal jen tam. Tak to dřív.